Vás vítám u mého prvního videa na kanálu Kokosácek YouTube a budu natáčet Brawl Stars teďka a určitě budou i jiné hry, třeba Minecraft, Roblox a jdem se přesunout na Brawl Stars. Tady je moje ID na frienda. Kdybyste chtěli mě mít ve friendech, stačí si mě zadat. Pak ještě máme klub AI, který udělal Adimox. Tak za to moc děkuju. A že mi pomáhá s tvorbou. Děkuji moc, můžete mu ho taky odebírat. Jeho kanál bude v popisku videa. Můžete se i připojit na tento klub. Jmenuje se CZSK Čech. Byl bych moc rád, kdybyste dali like, odběr a zvoneček. Nesmírně moc mě tím podpoříte. A hrozně moc si toho vážím. Můžete pak, byl bych moc rád, i kdybyste sdíleli video někomu bližšímu. Byl bych taky moc rád. A jsou moji friendi, jestli by vás to zajímalo. Příští pak video si uděláme nějaké lepší videjko. Spíše takové více nemoc mluvící, ale takovou více hernější. Nebo jak bych to mohla říct. Budu mít za kredity pak Embra, což je za mě úplně fakt mega dobrý brawler. To se mi moc líbí. Tak no. Můžete mi poradit v komentářích, co mám ještě napravit. Určitě tam budou nějaké vylepšení na tom kanálu. Teď to není nic moc. Snažil jsem se aspoň udělat ten popisek. A postupně se budu snažit, abych to stíhal udělat třeba banner a takové věci. To si pak na to dostanu až někdy později asi. A tak no. Já bych asi toto videjko už ukončil a děkuji moc za zhlédnutí tohoto videa, takového úvodního videa. A budu teda moc rád, kdybyste dali odběr, like a zvoneček, aby vám žádné videjko neuteklo. A likem a vším odběrem mě nesmírně podpoříte a já si to moc vážím. Tak můžete dát odběr i na Adimox YouTube kanál, ten mi s tím pomáhal. Tak já se s váma loučím a čau.